Takže čau, moje jméno je Zenko a já tě vítám na tomto kanále. A dnes si zahrajem hru a ta se jmenuje Diep.io. Tady si budeme vylepšovat svýho tanka vlastně. Teď máme za úkol všechny tady ty sestřílet. Nevím, jak se vylepšujete. To nějak nezajímá, já to hraju jen for fun. Takže dáme si body damage. Tady moc dobrý není, že jsem třeba někam moje kuličky. Bullet penetration znamená, jakože prostě to něco zničí a od toho zničeného se to ještě odrazí. Jo, hodně reload budeme potřebovat. Hodně. Bullet speed ani ne. Jako ten reload nebo bullet penetration. Nebudu takový tank prostě, který bude jezdit všude kam. Tak, teď si dáme machine gun. Ano, už to začíná. Jo. Vyžere mu to, krása. Ne, on chce do mě najet. Ten mi hodně by mi ubral. Střílej. Max heal dvakrát a jednou bullet. Krása. I'm a machine gun. Damage. Kdybyste měli nějaký nápad na nějakou hru, tak pište dolů do komentářů. Tak teď si dáme ještě jednou bulletu. Už jsme docela dost silný na blízkost. A když mačknete Ečko, tak vám to za vás samo i střílí. Takže to se docela vyplatí. Toho bych mohl zničit. Au. Jdeme, proti. Bullet penetration velkou. Třeba ji zvýšit. Zase on je rychlejší. Už tam nebudu jezdit, protože už tady už je jejich zóna. Movement speed, to znamená jakože, že jsem já rychlejší. Tyjo, tady toho je. Dobrý. Ještě si dáme reload. OK, teď nevím, co jsem udělal. Teď jsem si to zapl. Jo, pojď, znič to.
Jo, mám ho! Oh. To už bych nejezdil. Radši to stáhnem. Jo, tak ten na něm si smusnem, doufám. Já vůbec nedávám žádný hity. Nebo prostě nestřílím. Ne. Jestli od do mě docouvá. Ještě jednou si dáme ten machine gun. A vydáme se úplně jinou cestou. A to teď ničením svého těla. Nikoliv prostě všechno budu prorážet a budu takový jakože opevněnej. Ale tak to asi nevíde. To je jedno, aspoň bych vyzkoušel. Takže já do nich... Klidu. Speed, pak si dáme body damage. A třeba reload. Takže já nebudu vlastně dávat moc takový hity, ale na blízkost jsem mu měl dát velkou ránu. Ještě jednou to chci vyzkoušet. Velký body damage a velký movement speed. Tyjo, to škoda, to jsem mu měl vyžrat. Ale jak jsem zabil toho velkýho na tu ránu. Jo, a jo, vlastně, já musím ličit. Ještě jeden movement speed. Trošičku se zalaguje. Třeba bychom se teď healovali, ale přitom, aby jsme měli velkou nádrž na regen. Nádrž. To nechci. No a jsem v prčicích. Dobrý. Tohle regen podle mě bude pro mě lepší aspoň, protože takhle s málo životama. Tady ta jedna velká koule a jsem mrtvej. Tak jdeme zkusit. No. Dáme 2 týmy, no. Dáme trošku aspoň lepší. Tak, jsme v tom slabším týmu. Ale okej. Aha. Jasně. Ta nespravedlivost. To už nemůžem vyslovit. Teď dáme FFA.
ten leaderboard, tak to si děláš sám. Jim to tak rychle jelo. OK, run, da. Můj bože! To se nedá, hrozný. Štve mě to strašně. To se fakt nedá. Jdeme ještě jednou na ten body damage. Ne. No já jsem najel do ty. Já si to ukončím. Takže děkuji za to, že jste se dívali a že jste se vydrželi až do úplně posledního konce. Já se s váma loučím a někdy příště u dalšího videa. Čau. A ještě nezapomeňte dát like, odběr, po případě sdílet, takže už se s váma vážně loučím. Děkuji za zhlédnutí, moc si toho vážím. Takže čau.